Představte si okamžik, kdy každý šálek kávy vypadá a chutná jako umělecké dílo. Ten moment propojení dotyku, vůně, chuti a jedinečného momentu klidu. Jsme Petra a Adam z Industra Coffee, baristé s několika mezinárodními úspěchy a v našem mistrovském kurzu vám ukážeme, jak povýšit domácí přípravu kávy na úroveň profesionálů. Naučíme vás rozumět kávě do hloubky. Od výběru těch nejlepších zrn až po nástroje, které k tomu budete potřebovat, abyste vše zvládli připravit z pohodlí svého domova. French press, filtr nebo třeba prvotřídní espresso. Odhalíme vám tajemství tradičních metod přípravy kávy a naučíme vás pracovat s mlékem tak, že každý další šálek povýšíte i na vizuální zážitek. Zároveň vám pomůžeme ušetřit. Naučíme vás vybrat kávu, která opravdu stojí za to, a využít i běžně dostupné pomůcky, aniž byste museli investovat do drahého vybavení. Tento kurz není jen o kávě, je o vášni, o mistrovství, o zážitku, který promění vaše každodenní rituály v něco mimořádného. Připravte se na lekce, které vám otevřou dveře do světa kávového mistrovství. Petra Střelická, Adam Obrátil a tohle je náš videokurs Mistrovství přípravy kávy a latte art.